Takhle kouzlí s pukem brankář HC Škoda Plzeň Dominik Frodl. Je neskutečné, co všechno dokáže s brankářskou holí. Trofej pro vítěze soutěže o nejšikovnějšího brankáře projektu Extraligová Nej je opravdu ve správných rukách. V disciplíně, ve které brankáři stříleli přes celé hřiště, nikdo nedal víc gólů než brankář Indiánů. Jsem za to určitě rád a já jsem vlastně do toho šel hlavně s tím, aby dal aspoň jeden gól, abych neudělal ostudu. A nakonec jsem dal snad z prvních třech, pak jsem dal tyčku, ten poslední člověk někam úplně dopryč. Ale asi jsem to úplně nečekal, ale pak když jsem koukal na ty videa průběžně, že já nevím kolik, 6-7 gólmanů možná nedal ani jeden gól, pak tam byly nějaký po jednom a vlastně až potom dali na konci kluci dva. A jsem si říkal, tyjo, to je nějaký divný, asi jsem měl dobrý hokejky. Šikovnost hokejkou mu nechyběla nikdy. Zajímavé je, že na florbale nebo v začátcích své hokejové kariéry, když nastupoval v poli, držel hůl napravo, v brance to má ale obráceně. V létě chodím hrát florbal, tak já držím hokejku napravo. A vlastně když jsem šel do brány, když jsem byl malý, jak mi všichni přemlouvají, do brány nechodím, protože jsem jako první uměl zvednout puk, fakt myslím si, že jsem docela šikovný, jako šikovný praváček. Ale do brány jsem dostal na levo, takže ale myslím si, že jsem se s tím vypořádal jako jakž tak. Už po svém úspěšném střeleckém představení v projektu Extraligová Nej přiznal, že pokud bude šance, zkusí letos dát gól i v zápase Tipsport Extraligy. Měl tedy šanci? Moc šancí nebylo, ale vybavuju si teď. Jsme hráli domácí zápas v Chomutově, jsem to tam zkusil, ale zrovna mi to moc nesedlo. Sice to letělo nahoru, ale back to tam nějak vyskočil, chytil, aspoň, že to propadlo ze středního pásma. Teď na Spartě byla šance, akorát tam nějak špatně střídali nebo co, takže byli všichni ve středním pásmu, jak jsem viděl, to nemá cenu. A jinak si asi další situaci nevybavím. Ono to taky musí být, nebo se sejít nějaká shoda okolností. A vlastně mít na to čas, zase když se vede o gól nebo to, tak to každý nechce zkoušet, aby náhodou nenamazal. I když s tím Chundem jsme zrovna vedli o gól, ale moc toho nebylo, no, ale když to určitě bude, tak se to nebudu bát. Pokud si chce brankář věřit při rozehrávce nebo při pokusu o střelu přes celé hřiště, musí mu hokejka dokonale sedět. Má tedy Dominik Frodl na holi nějakou speciální vychytávku? Já vlastně, záhyb je úplně normální, to je sériový zahnutí. Když něco mám, tak nechci zkoušet nové věci, takže já jsem vlastně vždycky jsem měl na slávě hokejky třeba už tady jak prostě sériový zahnutí a i se mi líbilo, tak jsem si to už druhou sezónu nechal udělat a jak loni na slávě, tak tady a sedí mi to. Co se týče dalších věcí, tak hokejku mám taky poměrně krátkou, nevím, jestli jako dost, jsem koukám, to má možná až extrémně. A já to mám určitě pod bradu, takže taky taková florbalka trošku. Jinak v obalení asi klasika, jenom vlastně nahoru na držení hole si dávám takový gumový kolíky. Protože já když tam mám pásku, tak já to nemám rávno takový tenký a prokluzuje mi to v ruce, takže tohle je tlustý a vlastně líp se mi to drží, takže. A jinak žádnou specialitu asi úplně nemám. O brankářích se říká, že žijí ve svém světě, mají své rituály, mají své speciální cviky. Jak je na tom plzeňský gólman? Rituály úplně ne, ale když se zeptáte kohokoliv, co tady chodí v Plzni na hokej, tak vám řekne asi, že o té komerční přestávce tam a se trošku protahu a vyhodím si tam sníh. A to je asi tak všechno, před zápasem, před třetinou si poklepu tyčky, ale jinak na tohle to vůbec nejsem. Dominik Frodl musel vytáhnout tenhle semafor. Dominik Frodl vletěl do Tipsport Extraligy jako raketa. Po základní části měl druhou nejvyšší úspěšnost zákroků, nejnižší průměr inkasovaných gólů na zápas. Vychytal 4 nuly, připsal si dokonce 3 asistence. Halby, kdybych řekl, že bych to čekal. A ta moje situace tady v Plzni se odvíjela prostě týden co týden. Já už jsem, a vlastně, když jsem podepsal smlouvu, jak tady byl Míra Svoboda, ten pak odešel, pak se dlouho hledal gólman a padaly různý jména, pořád nikdo nepřišel, pak přišel vlastně Dima. A z začátku sezóny jsme to měli prostě, myslím si, 50-50 a pak jsem začal chytat víc já, ale určitě před sezónou bych to nečekal. A co plánuje brankář Indiánů do budoucna? Já budu rád, když dokončíme tuto sezónu suprově a uděláme nějaký úspěch a každý říká, že druhá sezóna je možná ještě klíčovější, jak se ten
hráč golman s ním vypořádá, takže to je takový hlavní cíl, abych i příští rok podával minimálně podobné výkony a pak bude, co bude dál, jak se uvidí, ale prostě základ je, že bych chtěl chytat, ale když myslím si, že pokud příští rok, když tahle sezona dopadne dobře a příští rok budu chytat a aspoň podobně, tak bych se nebál, že bych neměl chytat. A co jednou zkusit NHL? Každý se chce posouvat nahoru a vlastně to už jsem to měl v první lize. Prostě byla tam viděna extra ligy a samozřejmě a asi každý hráč by řekl, že když by byla ta možnost nebo prostě v průběhu kariéry, že by se chtěl posunout vejš, tak jako já tady nebudu lhát, že bych chtěl zůstat prostě. Když by byla ta možnost, prostě rád bych šel. Neříkám, že příští sezónu nebo to, ale určitě někdy jo. Perfekt. Děkuji.